tam došle, podle mě. Kláry? Jsem tě vůbec nepoznala. A to je ségra Lauru. Jo, aha. Jseš v pohodě? Baby? Mhm. Dobrý den, u telefonu doktor Ivan Petrželka. Mluvím s Klárou Zabranskou? Ano. Dobrý den, Kláro. Jde o vaši sestru. Její stav se nečekaně rychle zhoršuje a už jí nezbývá moc času. Měla byste se v blízké době stavit v nemocnici. Je třeba vyřešit určité praktické záležitosti. Kláro. Je to závažnější, než se zdálo. Nádor je agresivní a není opravatelný. Chemoterapie by váš stav jedině zhoršila. Jak dlouho mi zbývá? Nevíme jistě. Přibližně rok. Je mi to líto. Zmeškané hovory od Laura. Nic, mě štěpla vosa a hrozně to bolí. No.
A ty nechceš? Já si dojdu potom. Tak děkuju. Od toho to přece jsem, ne? Pořád to bolí. Neboj. Ale za chvíli budem na řadě a pan doktor ti to ošetří, jo? Klára Zlepianská? Tak pojďte se mnou. Tady seš. Tak co? Jak je to mít být sama pro sebe? Měla jsem přijít dřív. Měla jsem tu být celou dobu. Já to chápu. Hlavně, že jsi tady teď. A nikam nejdu. I ran all the way here, but now I can't see the reasons I tried too hard to make a better reality. So I ran all the way here just for the chance that you'd come. To
ran off.